Chtěl jsem se prosadit jediným způsobem. Hudbou. Vyhýbat se hudbě, která je příliš cítit hudbě. Zdálo se mi, že slyším snad hlas Boha. A byl to hlas obsceního dítěte. Je Bůh? Miliony zvuků vstoupá k němu vzhůru a v jeho uchu se mísí nekonečnou pro nás nepředstavitelnou hudbu. Právě tohle by měla být naše práce, ne? Přepisoval hudbu rovno ze své hlavy. Stačí vynechat jedinou notu a celá skladba se zhroutí. Je to dokonalé. Papa! Tak vznikl duch vůdce k donučovaným. Hard!